Tady tenhle obraz se jmenuje Karel IV., otec vlasti. Vznikl v roce 2018 a v té době to bylo samozřejmě jako 100 let České republiky. A já jsem si řekl, protože většina mých kolegů se koncentrovala na to, aby koukla do historie jenom, co se stalo od roku 1918 do roku 2018. A já jsem si řekl, že vlastně než Česká republika přišla, tak bylo tady hodně velikánů, kteří vlastně udělali ten základ pro to, aby Česká republika byla, řekněme, taková, jaká je teďka. A jeden z těchto velikánů byl Karel IV. A z mého úhlu pohledu je to vlastně jeden z těch praotců, který udělal základ pro to, abychom byli tam, kde teďka jsme. Co se týče tohohle obrazu, osobně vlastně jsem se byl kouknout samozřejmě v Praze, a proto tady máme jako v expresionistickém stylu i namalován Karlův most, potom samozřejmě Karlštejn, kde vlastně byl Karel IV. Zakladatelem tady tohohle. No a když se koukneme na tenhle motiv, inspiroval jsem se fotkami, samozřejmě z internetu, protože nikdo neví, jak, nebo teda se ví, jak vypadal, ale ne přesně. A tenhle motiv byl vlastně na Karlově mostě, je socha Karla IV. A tam jsem se inspiroval touhle sochou a udělal vlastně sketch, neboli ty skice, přímo u této sochy. Proč jsem si vybral zrovna tady ty, jakoby řekl, růžové barvy? Já jsem totiž zjistil, že jeho oblečení mělo vlastně v té době takový jemný růžový trend, protože se tam vlastně vybíralo něco vždycky extravagantního, aby vlastně ty monarchové byly v něčem výjimečný, a ta jeho rouba měla takovýhle barvy, a proto jsem se rozhodl tohle udělat jako v těchto komplementárních barvách, jako je tato magenta, se tomu říká, a zároveň ten zlatý okr. Co se týče té techniky, já vlastně pracuji s technikou akryl na plátno. Tady tohle je vlastně len. Má to z toho důvodu, je to ručně tkaný len. Ten důvod je v tom, že je to zároveň něco, co se jakoby muzeová kvalita, se tomu říká. A je to z jednoho důvodu, je to konzervováno, aby tenhle obraz vydržel aspoň 500 let, aniž by se dával k restaurátorovi. A tím pádem jsem vybral ty nejlepší, řekněme tu nejlepší kvalitu. Co se týče té techniky, je to technika vrstvování. Ono se to dá vysvětlit vlastně takovým způsobem, že já udělám jednu skici v těch nejsvětlejších barvách a potom vlastně tenhle obraz jakoby vybuduji. Tady tohle má asi 40-50 vrstev, takže já vlastně jako umělec si musím představit tenhle obraz 40-50krát a potom jako kdyby, jak to dělají kopírky, dávám jednu vrstvu na druhou a tak dále a vybuduju tenhle obraz. Zároveň jsem se rozhodl, aby to bylo něco modernějšího dát. Zároveň tady jsou různé materiály, které integruju do tohohle díla. A chtěl jsem propojit klasiku s modernou. To znamená, že tohle je vlastně expresionismus s klasicismem spojený dohromady.